Je pondělí 28. září, posloucháte podcast týdeníku Respekt a zdraví vás Hana Řičicová. Za celou redakci vám přeju hezký den české státnosti, ať už slavíte nebo si třeba jenom užíváte volna. Dneska uslyšíte, jak si stojí hnutí ANO po odchodu Adama Vojtěcha, proč se vyplatí se ozvat, zvlášť chvíli před volbami, nebo jak jsme usedli zpátky ke strojům. A tím myslím stroje šicí. Minulý týden oznámil Adam Vojtěch, tehdy ještě ministr zdravotnictví, svoji rezignaci a na jeho místo usedl vládní zmocněnec pro vědu a výzkum Roman Prymula. Jak dobrý krok je to pro hnutí ANO, které v předvolebních průzkumech mírně ztrácí, sleduje kolega Ondřej Kundra. Po důkladném zvážení aktuální situace jsem se rozhodl, že odstoupím z funkce ministra zdravotnictví České republiky. My už jsme krátce minulý týden s kolegou Jiřím Nádobou probírali rezignaci Adama Vojtěcha na post ministra zdravotnictví, ale můžeme si říct nějak trošičku hlouběji, trošičku víc v kontextu nějakou celou genezi toho jeho odchodu? Ten odchod vlastně byl a nebyl překvapivý. Dlouhodobě se mluvilo o tom, že je pod velkým tlakem, vědělo se o tom, že Adama Vojtěcha nejvíc ostřeluje premiér. Jejich vztah byl mimochodem zajímavý, protože on na něj byl velmi drsný, často vulgární, vyhrožoval mu, že ho vyhodí z vlády, ale zároveň jakoby si ho opečovával tak trochu, jako kdyby to byl nějaký jeho neposlušný syn. Takže o tom se spekulovalo, ale nebylo vůbec jisté, že Adam Vojtěch skutečně padne v té době, kdy padnul, protože Andrej Babiš by tím zároveň musel přiznat nějaké chyby, které se staly, což není úplně pro něj výhodné před krajskými volbami. Nakonec k tomu tedy došlo. Otázka je, jestli to chtěl sám Adam Vojtěch, tak jako to prodávají lidé od Andreje Babiše, nebo jestli to po něm chtěl premiér. Ve chvíli, kdy přišel covid, tak jsem se vlastně stal ministrem covidu. Covid řešíme už devátý měsíc, prakticky od ledna, od začátku roku. Ty říkáš, že ten odchod Adama Vojtěcha byl i nebyl překvapivý. Můžeš ještě trošku přiblížit, v čem konkrétně? Adam Vojtěch byl nepochybně blízký člověk Andreje Babiše ve vládě. On je pojil dlouhodobý vztah, který rozhodně nezačal někde na ministerstvu zdravotnictví, ale začal už kdysi dávno v roce 2012. V té době byl mladý Adam Vojtěch ještě o něco více mladý a byl předsedou studentského spolku Všehrt, nejstaršího právnického spolku v České republice. A pozvali si tam Andreje Babiše na debatu. Oni si tam pravidelně zvali různé zajímavé lidi z politiky, z biznisu. Vedli s nimi studenti debaty. Andrej Babiš v té době už se dral do politiky. Bylo jasné, že do ní chce vstoupit. Byl prostořeký, byl to kontroverzní biznismen, takže debata s ním mohla být pro studenty zajímavá. Tam někde se zrodil jejich vztah. Adam Vojtěch ho tam vítal, debatoval tam s ním, loučil se tam s ním. Nepochybně na Babiše zapůsobil, on pak vlastně s ním spojil celou kariéru. Andrej Babiš, když by začal budovat hnutí ANO, tak byl v jisté personální krizi, lovil talenty a lidi a tváře a známé i neznámé, kde to šlo. V jednu chvíli si vzpomněl právě i na studenta Adama Vojtěcha. Adam Vojtěch chvíli pracoval jako právník v Mafře, potom když se Babiš dostal na ministerstvo financí, tak se ho povolal k sobě. A tady se ten jejich vztah ještě zblížil, dával mu tam různé právní služby a pak mu dal právě Andrej Babiš zpracovávat zdravotnický program. A dlouho ho v té vládě držel, i když bylo jasné, že má problémy se zvládáním vlastně krize kolem covidu. Samozřejmě ty problémy měl také především premiér, nedal na něj dopustit, i když mu různě nadával, tak ho pořád z té vlády nechtěl nechat odvolat. Takže v tomhle tom to bylo do jisté míry překvapivé, ten jeho odchod. Zároveň, a to je ta nepřekvapivost, bylo jasné, že se blíží volby, že tady dramaticky začínají narůstat počty nakažených, lidé začali umírat v nemocnicích, ta čísla jsou horší a horší každým dnem. No a začaly se propadat preference hnutí ANO. Andrejovi Babišovi zřejmě došlo, že s tím musí něco udělat. A taková asi nejjednodušší věc, která se nabízela, bylo právě rozloučení se s Adamem Vojtěchem. Pan profesor Prymula bude mít hlavně za úkol
krizové řízení. No a jak si tedy teď kromě toho stojí ANO? Jak říkáš, tak jim klesají volební preference. Myslíš si, že příchod nového ministra zdravotnictví Romana Prymuly může jim nějak pomoct? Ono je to hlavně hrozně zajímavé, protože po mnoha letech jako jisté nehybnosti, nudy, kdy ANO pravidelně mělo přes 30%, zdálo se, že žádná jiná strana se nikdy nemůže vyšplhat výš, všechny za ním zaostávaly, tak teď po dlouhé době se skutečně něco zajímavého děje. Je to nepochybně v důsledku ekonomických dopadů covidu, je to nepochybně díky tomu, že rostou ta čísla, že umírají lidé. Část voličů od ANO se poprvé v mnoha letech začíná odlupovat, ukázali to už dva průzkumy veřejného mínění. Mluvím teď zhruba jako o 5% lidí, kteří tedy se přehoupli někam jinam nebo nechtějí jít k volbám. To je to zajímavé, protože premiér musel hodně znervóznit. Ono z těch průzkumů zároveň vyplývá nebo z nějakých detailnějších dat, že vždycky bude mít, jestli se nestane ještě něco daleko dramatičtějšího, podporu zhruba 20 nebo přes 20% voličů, ale hraje se o těch 10% mezi 20 a 30%, z nich tedy část teď odpadla, můžou odpadávat další. To je velké riziko pro Andreje Babiše, nejenom teď v těch krajských a senátních volbách, ale hlavně v těch parlamentních, které budou příští rok. Jestli teď o něco oslabí, jestli nezíská tolik krajů, kolik jich získal v těch posledních volbách a tam skutečně měl většinu, tak i imidžově je to pro něj velmi špatně do těch parlamentních voleb příští rok. Takže Andrej Babiš se musí začít bát, co s ním bude, co bude s jeho stranou. On nás zřejmě vyhraje ty parlamentní volby, ale to ještě neznamená, že jí to bude stačit na to, aby složila vládu. Vzpomeňme tady, že něco podobného se kdysi stalo Jiřímu Paroubkovi, aby nakonec ve vládě zasedl Petr Nečas. Z ministerstva zdravotnictví se teď se Silví Lodr přesuneme na ministerstvo školství. S místopředsedou školského výboru Lukášem Bartoněm si povídala o chystaných velkých změnách inkluzivního vzdělávání. Rozhovor s ním najdete na webu respekt.cz a v aktuálním čísle taky komentář na toto téma. Před nějakým časem ministr školství Robert Plaga poslal do připomínkového řízení vyhlášku, která měla zásadně měnit pravidla pro inkluzivní vzdělávání. Jak to udělal? On to udělal v tichosti. Do té doby, než se to objevilo v připomínkovém řízení, tak neznám nikoho, kdo by měl tušení vůbec o tom. Na tom je poměrně shoda. Říkají to vlastně všichni lidé, kteří to téma sledují, vzdělávací experti, tak vlastně se shodují na tom, že o tom jako nevěděli. No a jak si to vůbec mohl dovolit? Ministr nemá úplně povinnost jako bubnovat z okna, ohlašovat, že něco takového dělá. Nicméně fakt, že vy předjednáte jako politik s odbornou veřejností nějakou zásadní změnu, a tahle změna skutečně je velmi zásadní, tak patří jaksi k dobrému tónu a ke slušnému jaksi politickému existování. Takže se to očekávalo, on to teda neudělal a ta reakce, která následovala, tak skutečně odpovídala tedy tomu, že to nebylo předjednáno. O jakou zásadní změnu vlastně šlo? Já bych to vlastně rozdělila na dvě části. Jedna je ta formální a jedna je ta obsahová. Ta formální je důležitá z toho důvodu, že i takové věci jsou důležité a řeší se. Ta vyhláška vlastně mění něco, co je obsaženo v zákoně, a to vlastně každý právník potvrdí. Nelze vyhláškou, která je jaksi slabší právní předpis, měnit nějakou věc, která je obsažena v zákoně. A ve školském zákoně se píše, že každé dítě se speciálními vzdělávacími potřebami tak má právo na nějakou pomoc a asistenci ve vzdělávání. A ta vyhláška toto vlastně mění v tom, že tu pomoc upírá poměrně velké skupině dětí. Dětem ku příkladu s tělesným postižením, dětem sociálně vyloučeným, cizincům, dětem s nějakou psychiatrickou diagnózou. Kdo se proti tomuto ohradil? Ohradili se nejrůznější organizace zastupující lidi s postižením, všechny možné organizace, které sdružují lidi specificky s nějakou nemocí, ale i řada rodičů, dětí, na které by to dopadlo, ředitelé, ředitelky škol, učitelské platformy a pak taky speciální odborná organizace, která se zabývá inkluzí. Takže ta odezva šla z velmi širokého spektra organizací a nějakých aktérů té vzdělávací politiky. Prostě říkáme, pane ministře, stop, přepracujte to a nejdříve to dáte nám, my to chceme projednat a pak si udělejte znova výběrové. Myslím si, že spousta z nás má často pocit, že i když se ozveme, tak to vlastně k ničemu nebude. Tady tomu tedy ale tak to nebylo. To je vlastně ano. Je to jisté klišé, může se z toho dělat jako kdyby legraci, ale je to skutečně, myslím, hezký příklad toho, jak funguje občanská společnost.
Mohla nicméně tahle ta pozitivní reakce ze strany ministra školství být nějakým způsobem populistická? Přece jenom je chvilka před volbami. Mm-hmm. No, pan ministr o tom úplně nemluví. On to příliš nevysvětluje, ty svoje záměry. Takže se můžeme jenom dohadovat. Nicméně jedna z těch teorií o tom, proč tu vyhlášku předložil, tak je skutečně populistická, protože téma inkluze je poměrně jako výbušné v české společnosti. Je celou řadou lidí jako ne úplně zcela chápáno, jako proč je to nutné. A navíc na tom hodně sbírají body populisti, protože je velmi snadný tu inkluzi jako napadnout, zatímco vysvětlit, v čem je prospěšná, vždycky je trošku takový náročnější. Takže to mohlo být skutečně nějaký jako populistický tah prostě před volbami. Druhá teorie říká, že to udělal teda poté, co dostal zadáno někde ušetřit, což jako zhruba ten krok by ušetřil asi jako miliardu korun, což je takové poměrně zvláštní v momentě, kdy jsme aktuálně máme schválený schodek ve výši 500 miliard. Takže ta jedna miliarda se nezdá až tak úplně, že by teda byla důležitá jako za cenu toho, co by teda hrozilo. Říkáte přesně, co včera na podvýboru řekl Ferjenčík. Teď, když máte půl miliardy schodek, tak si přece nemusíte tady dělat takovýhle věci kvůli jedné miliardě. No. Znamená to tedy, že v otázce inkluzivního vzdělávání je vyhráno? Neznamená. Ministerstvo školství tento uplynulý týden ve sněmovně jeho zástupce, konkrétně náměstek Karel Kovář, slíbil, že tu vyhlášku stáhnou a zásadně přepracují. Což samozřejmě, že může vypadat různými způsoby. Můžete prostě zásadně něco přepracovat a potom předložit víceméně to samé. Takže myslím, že to zdaleka není u konce. Celá ta věc bude jako vlastně velmi zajímavé teda sledovat, s čím ministerstvo přijde, ale myslím si, že je důležité to, co teda to ministerstvo slíbilo, k čemu vyzvali poslanci i teda vlastně ty jednotliví aktéři. A to konkrétně k tomu, že ta inkluze vlastně tady platí 4 roky a my pořád nemáme úplně nějakou analýzu, nějaké zhodnocení toho, jak vlastně se jí daří zavádět, jak to vlastně celé funguje. A to bychom také měli dostat. Takže myslím, že určitě jednoznačně pozitivní je, že máme příslib toho, že dostaneme analýzu té reality, co funguje, co nefunguje, v čem by se mělo pomoct, v čem by se mělo ubrat. Ta druhá samozřejmě část té reality, která je teda v tom, že ta bude nová vyhláška, bude nějak přepracovaná, tak tam samozřejmě velmi otázka, jak to teda konkrétně bude vypadat. A to ještě zatím teda nevíme. Na závěr vás s kolegyní Klárou Zajíčkovou vezmeme na kurz šití. Mnoho z nás a z našich rodičů nebo prarodičů má doma šicí stroj. V posledních měsících jsme na něm zkoušeli vyrábět třeba roušky, ale to rozhodně není jediný způsob, jak ho využít. Jak jsme na kurzu pochodili a proč jsme se tam vůbec rozhodli jít, vám Klára právě teď prozradí. Šli jsme tam proto, že jsme se společně zamýšleli nad hodnotou věcí. Moje babička a moje prababička byla švadlena. Moje maminka si docela zručně uměla, když si ušít spoustu věcí, pak s tím přestala. Mě, když se teďka zabývám ve svých textech udržitelnou módou, zajímalo, jaké to je vytvořit si vlastní kus oblečení. Kdo třeba o takovéto kurzy má zájem? Proč jsme si tyto schopnosti nepředali? Proč nám je naši rodiče a prarodiče nepředali? Nepředali nám je jednoduše, protože nemuseli. Protože v obchodech je spoustu oblečení, které není drahé a každý vám dneska řekne, že si za 300 nesedne k šicímu stroji ani náhodou, protože tolik nestojí ani ta látka a tak nevidí hodnotu svojí práce ani ti lidi, co si kdysi ty věci šili sami. My jsme s Klárou navštívili kurz Lenky Vackové z Textile Mountain a Báry Procházkové z projekt Sapiens. Jsou to dvě designérky, které se poznaly během studií na UMPRUM a obě dvě se nějakým způsobem rozhodly popřít své návrhářské ego a dělat něco lepšího pro svět. Lenka začala provozovat první udržitelnou galanterii v Česku a Bára se ve svém projektu rozhodla propojit design, řemeslo, rukodělnost a právě nějaké komunitní sdílení. Proto se právě s Lenkou rozhodli využít prostor té galanterie pro takové kroužky a workshopy šití a my jsme právě jeden z nich s Klárou navštívili a ušili jsme si šaty. Ty si říkala, že si nikdy za šicím strojem neseděla. Je to tak. Cítila jsem se vlastně ohromně panem toho oděvu. Pro mě teda bylo nejhorší ovládnout ten šicí padal, což mi teda už předtím předesílala babička, že je těžké najít ten rytmus, který máte šít. O to je to těžší, že když trošku přišlápnete, tak vám to taky může celé pěkně ujet, což se mi hodně stávalo. Málem jsem si přišila prst, ale rozhodně to pro mě byla zajímavá a vlastně vzrušující zkušenost.
což třeba říká Bára, že potom pozoruje lidi na těch kurzech a myslím si, že i jiní lidé, kteří pořádají takové kurzy, že je vlastně pro lidi, kteří to nikdy neskoušeli, radost, že si to můžou vyzkoušet. Potom ta nejhezčí zpětná vazba je, že ti lidi dodělají a jsou hrozně nadšený z toho, že si něco sami udělali. A ti lidé, co jsou zvyklí tvořit takhle oblečení, jsou to designéři, návrháři nebo prostě švadleny, jsou zruční, už v tom nevidí takový problém, takže potom je pro ně zajímavé pozorovat ty lidi, co to nikdy neskoušeli a to, jak jsou z toho nadšení. Mě, když to vlastně dělám už strašně dlouho, tak mi to ani jako nedochází, je to vlastně super, když si někdo může něco sám jako ušít, ono se to na konci odchází z tohoto věcí, tak jsou, většinou se nechají na sobě, odejdou tak, jakože to je úplně nejlepší. My jsme obě dost možná měli trošku tendenci si romantizovat tady tuhle tu předchozí zkušenost našich maminek, babiček, prababiček, které si uměly ušít od kalhot přes šaty až po kabát. Co tebe konkrétně z toho vyvedlo? Mě z té představy o šikovnosti vyvedlo už více lidí. Jednak mě z ní vyvedla právě maminka s babičkou, protože to zkrátka pro ně byla nutnost, protože chtěli mít hezké věci, tak si je taky museli ušít. V obchodech prostě nic moc hezkého nebylo. Navrch k tomu mě z ní vyvedla Konstantina Hlaváčková, což je kurátorka sbírky textilu a módy v Umělecko-průmyslovém muzeu v Praze. A ta mi zkrátka řekla, že to nelze považovat absolutně za žádnou národní cnost. Je to zkrátka byla nutnost, protože za minulého režimu stát potřeboval nějak dorovnat nedostatek v obchodech, takže kromě toho, že ženy pracovaly, byly na plný úvazek matkami, vyzvedávaly děti, tak si zkrátka večer prostě ještě museli občas sednout za šicí stroj a vytvořit nějaké oblečení pro svou rodinu nebo pro sebe, pokud chtěli mít něco hezkého a ze začátku, pokud tady vůbec něco chtělo mít. Ona to pojmenovává jako velké selhání lehkého průmyslu, zejména toho textilního. A teď měli takový jako pocit, že žena půjde do zaměstnání, bude jako pracovat, že jo, no ale musí oblíkat tu rodinu a tím pomáhat tomu státu, že jo, protože teda ty obchody nejsou plný a muži musí vyrábět jako, že jo, jako hlavně zbraně. Na rozdíl od toho, že my tam dneska jdeme nějak zkrátit čas, je to vlastně takový koníček pro spoustu lidí, tak tehdy zkrátka ženy chodily na kurzy šití, které byly pořádány revolučním odborovým hnutím, takzvaným ROH. Učili se tam šít, aby mohli prostě učit jako dětskou sukínku nebo třeba šaty. Z toho plynulo ze všeho, že v Československu byl mimořádně rozvinutý obchod s látkami, protože tady bylo velké odbytiště. Tady bylo mnoho látek, bylo obchod s hlněnýma látkama a hedvábnýma látkama, že jo, a umělejma, takovejma, onaklejma, že jo. Jak vlastně Bára s Lenkou přišli na to, že nechtějí chrlit každý rok 2 až 3 módní kolekce, ale chtějí se zkrátka věnovat něčemu trošku jinému? Obě k tomu dovedla jejich diplomová práce. Lenka si zkusila práci v továrně na recyklaci textilu. Tam zjistila, že se tam využívá spoustu použitelného materiálu. Tam právě mě to seplo úplně, že to bylo takový pucle, který se skládalo dohromady. Tak jsem tam viděla, co všechno tam končí a že tam končí zdravý materiály, které se dají prostě ještě využít. No, jakoby, jo, a jí přišlo hrozná škoda, že tam právě končí úplně v pořádku materiály, které by se mohly dále používat. Proto se rozhodla, že začne tento materiál od větších firem vykupovat, začne ho tímhle způsobem zachraňovat, začala takhle vykupovat i od jednotlivců, postupně takhle vybudovala svoji udržitelnou galantérii. A Bára se rozhodla právě vytvořit kolekci Projekt Sapiens, kterou ale ty musíš zhmotnit jako spotřebitel. To znamená, ty si od ní koupíš návrh šatů, autorských šatů, ale měl by si je třeba ušít sám. Takže s tímto projektem vyhrála mezinárodní soutěž na design bloku Diploma Selection v modní části této soutěže a byla taky nominovaná na loňském Czech Grand Designu. A teďka vlastně holky se rozhodly, že propojí své síly, protože Lenka má zkrátka prostor, Bára střihy a ještě mají teda v tom obchodě samozřejmě ty látky, tak si řekli, že to zkusí společně. Skoro rok už pořádají kurzy pro veřejnost. Jejich vize je, že si přitom člověk uvědomí, kolik zatím je práce, více si váží svého oblečení, což si myslím, že i je hlavní zpráva toho celého. Že to neznamená, že bychom si všichni měli teďka začít šít oblečení, ale myslím si, že je to hlavně o tom zastavit se a uvědomit si, že když ty věci stojí tak málo peněz a vám trvalo třeba něco vyrobit takhle dlouho, i když se s tím třeba pachtíte doma, tak asi není úplně v pořádku, kolik ty věci stojí a že někde v celém tom řetězci je nějaká velká chyba. A zároveň i si potom těch věcí, které si takhle třeba pracně uděláte sami, mnohem více vážíte.
Do dnešního podcastu se toho víc nevejde, ale vyšlo se do časopisu, který už teď najdete v trafikách, na našem webu a dlouhé články taky v audioverzi. Díky, že jste nás poslouchali. Poslouchat můžete dál taky na našem webu respekt.cz nebo ve svých podcastových aplikacích. Pokud se vám něco líbí, nebo naopak nelíbí, nebo vám třeba v podcastu něco chybí, psát mi můžete na Řičicová@respekt.cz. A těším se za týden. Hana Řičicová.